Návrh programu jednání. Bod číslo 1. Žádost o dotaci na komunitní centrum náměstí Svobody Jurčice nad Vltavou. 2. Zrušení usnesení zastupitelstva města číslo 2/16/2017. Bod číslo 3. Rozpočtové opatření 4/2017. A poslední, 4. bod, pokud navrhnete další, bude smlouva o budoucím nákupu pozemku. Další návrhy? Není to ano? Tak, my bychom rádi navrhli, aby bod číslo 1, který se týká žádosti o dotaci, byl stažen z bodu jednání, protože se domníváme, že to, ne, omlouvám se, soutěž, zpět, ano, on to posunuté, tak to pod číslo 2, pod číslo 2, který se týká architektonické soutěže, to znamená zrušení usnesení číslo 2/16/2017, byl stažen z bodu jednání, protože důvody, které jsou uváděné pro zrušení tohoto usnesení se nám zdají nerelevantní, protože důvod týkající se toho, že dva pozemky, které byly zakoupeny a jsou ve vlastnictví města, jsou důvodem pro zrušení soutěže, není relevantní důvod, protože architektonická soutěž se měla týkat celého náměstí až po prostor koupaliště, včetně parku. Takže bychom rádi, aby se hlasovalo o v tomto protinávrhu na stažení tohoto bodu z jednání. A druhý protinávrh je, že bychom žádali stažení bodu z jednání bodu číslo 4, který se týká koupě pozemku, protože domníváme, že to není taková časová tíseň, abychom tento bod museli projednávat na mimořádném zastupitelstvu. Dobře. Takže žádám, aby se hlasovalo o každém bodu zvlášť. Budeme hlasovat o každém bodu zvlášť. Předmětem hlasování tedy bude bod číslo 2. Zrušení usnesení zastupitelstva číslo 2/16/2017. A protože ty důvody, pokud se chcete zeptat, ale pro mě byly důvody jasné, tak nezbývá tedy, než přistoupit k hlasování. Budeme hlasovat o protinávrhu. A teď budeme hlasovat s dvou protinávrhů. O protinávrhu číslo 1, který se týká zrušení architektonické soutěže nebo nezrušení. Takže ne, stažení tohoto bodu z programu. Takže kdo je pro to, aby tento bod byl stažen z programu jednání zastupitelstva? Pět. Já se ještě zapíšu. Kdo je proti? Proti je 8. Kdo se zdržel? 1. Protinávrh číslo 2, který se týká bodu 4, smlouva o budoucím nákupu pozemku, takže k tomu musím říct pro zastupitele, že ukazuje se, že městu se naskýtá šance zakoupit pozemek, který se nachází v centru města. Jedná se o pozemek, kdo se orientujete v zvětších poměrech, tak vedle bývalé výkupny pana Hledíka je veliký prostor kolem nádraží, který vlastní částečně, tam jsou dva majitelé, ale jeden z těch majitelů je dnes již zesnulý pan Ludvík. A my máme možnost po dohodě s dědici tento pozemek zakoupit. Domnívali jsme se, že účel zakoupení tohoto pozemku by byl asi v tom, zejména, že bychom velmi rádi zjednodušili parkovací situaci v Jurčicích a na tomto pozemku, který má 1000 metrů čtverečních, pro nás tedy, toto žádáme v tomto bodě, že bychom vybudovali parkoviště a v okamžiku, kdy bychom měli jakousi jasnou představu, nebo bylo by jasné, že se staneme, aspoň ve smlouvě budoucí,
Majiteli tohoto pozemku vstoupili bychom do jednání s Českými dráhami o dalších pozemcích, které se v tomto prostoru nacházejí a bylo by možno i technicky rozšířit parkovací možnosti zejména ve středu města. To byl důvod tedy návrhu, aby jsme zakoupili tento pozemek. Nyní tedy po tomto vysvětlení přistoupíme k hlasování. Hlasujeme o protinávrhu k bodu 4. Ano. Pokud, co jste řekl, pane starosto, s tím nemám problém a plně tomu rozumím, ale často v tom nevidím odpověď na naši otázku, v čem je teď časová tíseň, že tento bod byl zavedený mimo řádného zastupitelstva ani podkladu na žádné jednání, je možnost. Ano. Paní Tačko, ta časová tíseň je v tom, že my máme sice slovní příslib od jednoho z dědiců, že nám to prodají, ale vždy, když se disponuje s majetkem, zejména z pozemky, může nastat situace, že může to někdo přeplatit. A v této situaci jsme prostě, nebo v tomto čase, jsme pořád stále ve slibu. Nic jiného nedostaneme do té doby, než nám zastupitelstvo dá souhlas s nákupem tohoto pozemku a poté přistoupíme ke smlouvě o smlouvě budoucí. Pak budeme mít jakousi jistotu, ale v tuto chvíli bychom chtěli, aby jsme mohli vstoupit jaksi v sestavení nebo v aby jsme mohli podepsat smlouvu o smlouvě budoucí, tak my nemáme k tomuto žádný a čas běží. Že jo? Takže samozřejmě, když to bude například 20. září, tak ta situace bude hodně podobná, ale my si myslíme, a dali jsme to do toho zastupitelstva proto, že právě v souvislosti s předchozími body, které se týkají výstavby komunitního centra, kde samozřejmě budou padat otázky ohledně parkování, tak jsme chtěli nabídnout zastupitelům, že tuto otázku řešíme. Tak proto. Takže přistoupíme k hlasování. Kdo je proto, aby bod číslo 4, smlouva o budoucím nákupu pozemku, byla stažena z jednání zastupitelstva? Kdo je pro stažení? 4. Kdo je proti? 10. Zdržel se? Dobře, takže konstatuji, že program jednání zastupitelstva proběhne v původně navrženém sledu, a to je žádost o dotaci na komunitní centrum na místě Svobody s vaším usnesení CPN číslo 2016-2017, rozpočtové opatření 4-2017 a smlouva o budoucím nákupu pozemku. Nyní mi dovolte, abych vám představil... Já se domluvím, že musíte hlasovat. Promiňte, teď už jsem pracoval, který omlouvám se. Kdo je proto, aby ten program jednání byl přijat? 9. Kdo je proti? 3. Zdržel se? 2. Zdržel se 3. Proti? Tak, teď mi dovolte, abych vám představil zástupce dotačního menedžmentu. Tam je pro mě to obrácení, pro 9. Kdybyste byli tak hodní, ještě jednou hlasovali. Proti. Kdo je proti? 3. Proti 3 tomu? Ano, kdo se zdržel? A to je dobře. Takže jenom pak zlá dostal jsem řekl. Já jsem to přeřekl. Zdržel si to? Dobrý.